Já sama ještě pamatuju, že když jsem byla stínovou ministriní spravedlnosti, že jsme tam nějaké know-how dávali, že to se všechno projednávalo, mělo se to předkládat těm poslancům. My jsme tehdy byli proti už ze zásady. Mysleli jsme si, že ten kodex nový, je to obrovská rozsáhlá materie a skutečně svět dneska postupuje podle dílčích novel. Myslím si, že tohleto už samo v jestli teda nový zákonník nebo, nebo dílčí novely. Byla docela, bylo dilema a já jsem byla přesvědčena o tom, že by byly lepší teda ty novely, tak, tak jako, jako nám to předvádí západní teda demokracie dneska. No je to otázka diskuze, teď říkám, je to, je to tady, takže budeme se muset připravit na to, jaké to bude mít dopady a uvidíme ta praxe, jak se osvědčí. No.